opravdu ten scénář. Je. Tak. Doktor Ivo Florec, ředitel Slováckého muzea v Krasné Hradišti, předseda Národní rady pro hraniční lidovou kulturu, dlouholetý a stávající předseda programu. Vážené dámy a pánové, milí přátelé, tady zaznělo už mnohé poděkování. Já mám ale jedno extra zvláště velké, to je poděkování panu řediteli Kristovi za to, že mi vytáhl na tohoto černého peka. Protože mluvím po tolika řečnících a říct ještě něco nového, tak to je skutečně dost velký problém. Mluvím po takových řečnících, jak je třeba pan profesor Holý a zaujímovat těší, to je téměř nemožné. A potom ještě navíc mluví o Juraji Amarovi, který je mistrem improvizace, no tak to už je naprosté šílenství. Takže já vlastně teď, tady toto je můj oficiální proslov, který z vesela mohl nahodit samozřejmě. A snad je v krátkosti pár takových osobních vzpomínek. Je to pár dnů, co po mně chtěl Jirka Proce, který někdy asi také bude, článek k festivalu. A já jsem si říkal, protože každý rok píšeme tak do programového sborníku nebo do různých jiných tisků, o čem tak asi psát, co někde nebylo. A já jsem na to nedošel, tak jsem šel do archivu a prolistovával jsem tak programové sborníky a různé propagační materiály. No a tam jsem zjistil, začal jsem tak trošku rekapitulovat, tam jsem zjistil, že příští rok ze vší pravděpodobností Hraničící s jistotou, to bude můj 49. ročník. Já to říkám strašně rád, protože paní ředitelka Mansková tady dala to své číslo, já jsem strašně rád, že jsem ho mohl trošku trůfnout. No a tak jsem začal probírat jednotlivé pořady. Na některé jsem si opravdu nespomněl, na některé jsem si vzpomněl docela dobře. Ale ať to bylo cokoliv, mně se nevybavovali ani ty pořady nebo ti vystupující, ale já jsem opravdu, jak si před sebou měl obraz celé řady osobností, které byly u tohoto festivalu od začátku po celou dobu a bez nich by ten festival prostě nebyl takovým, jakým je. Já je tady nebudu vyjmenovávat, protože většina těch jmen tady už padla, ale třeba k těm pro mě nejbližším, určitě to byl Jožka Tomeš, já vidím neustále té rozhanené košely s těma gajdama pověšenými na hřebíku na zdi vždy usměvavého. Byl to Lodřík Syrovátka, kterého jsem si nesmírně vážil, on byl vždy nesmírně přívětivý, milý, vždy úsměvný, moudrý. Byl to Jan Rokita, byla to Zdeňka Jeříková, on je nesmírně aktivní, ale já je nebudu vyjmenovávat, to je opravdu celá spousta lidí, ale ty opravdu, kdyby tady byla někde deska, tak by opravdu měly být na ní napsáni zlatým písmenem. No ale protože já tady jsem vlastně za programovou radu, které předsedám od roku 96, no už to bude taky pěkná řádka let, tak já bych chtěl zejména poděkovat všem svým kolegům. Ta práce je skutečně velká, naprosto nezištná, odvádí, nechávají zde strašné spousty práce, ať už programové rady, v senátu programové rady, jsou to samozřejmě štáby, jsou to autoři, ale ti lidé mají jedno společné, toto se nedá dělat pro žádný osobní zisk, to se nedá dělat jenom pro to srdíčko, a to srdíčko ti lidi mají úplně všichni do jednoho. No a vám všem ostatním našim hostům bych chtěl popřát, aby ten Strážnický festival byl stále v tak dokonalé fyzické a psychické kondici, které se nachází. Já doufám, až absolvujete i ten letošní ročník festivalu, že snad mi dáte za pravdu. Počasí vypadá, že se nám vydaří. Takže vítejte ve Strážnici, animáci odnášíte z festivalu co nejpěknější vzpomínky. No a moc vám všem děkujeme, že jste s námi a držíte nám palce. Děkuji. Doktor Pavel Kupelka, kandidát věd emeritní ředitel muzea Jana Vysokomenského v Lesné Brodě, dlouholetý člen programové rady a to pořadu.
na úvod jedno střelné takové výstřel, které Juro Sura, že se střesu pojím kostnou matkou. Milí přátelé, mám-li vyjádřit několika málo slovy, co pro mě znamená folklorní festival ve Strážnici, zvolil bych slova mládí, setkávání s lidmi, osvojování si pravdy bez pohledu na to, který politický systém právě vládne, svátek zpěvu, družby. Vždy mě proto rozněvá, když slyším, že se slovo folklor začíná používat jako označení něčeho, co netřeba brát vážně, co je potřeba zlehčit, co nemá svou hodnotu, pevný bod. Paradoxně to nejvíce slýcháváme z úst těch, jejichž konání taková bývají. Samozřejmě všichni víme, že opak je pravdou. Folklor je něco, co má v současném spotřebním světě plném korupce, agresivity, násilí, úpadku morálky, ztrátující ke stáří, tradici a blížnímu vůbec svou nezastupitelnou hodnotu. Za slovem folklor stojí kultura založená na úctě k člověku, životu, pravdě, morálce, lásce i kráse. A jestli neustále do Strážnice jezdí tisíce lidí, je to jistě proto, že se jezdí potěšit se s těmito hodnotami, které jim už v běžném životě často chybí. Ano, Strážnice je velkolipá slavnost člověčenství. Schází se zde přátelé, začínají zde lásky, pije se zde dobré víno, zpívají nádherné písně. A tak Strážnice má vedle své užitečnosti i nesmírně poetický rozměr. Proto mi dovolte, abych se na závěr svého příhovoru Strážnici poklonil právě básní. Vznikla k jednomu z mých pořadů, dovolím si tady zopakovat, odpuste mi, nejsi skácel, báseň je prostá. Pod staletými platany vkořeněné stanoviště vůdců a jejich písní. Kolem hrozně lidí snažící se zajmout vůdce pro sebe na celou dlouhou noc, která nemá konce. Do spánku upadá se za rozbřesku, někdo vedle milé, někdo vedle houslí. Spáče promusí až kroky dlouhonových parádic, co vykračují v kroji. Sukenky natrčené vyše než je divčí ostych. Časy se změnily, před muzikou zpívají i dívky. Časy se změnily, mě i kamarádům prokvětají vlasy, však dívky pořád líbí, jenom to už tak často neříkáme nahlas. A více než dívkám dvoříme se divínu, vpíjíme se do kyseliné žití po tři dny a dvě bohatýrské noci, bohatýři, kteří se bojí návratu do všedního žití. A tak, ať letos spáví ve Strážnici, znovu překřikují housle. Ať hosté přijdou se srdcem na dlani a domácí je úctí. Ať noci upíjejí hodiny pomalu, aby se dali vyspívat všechny písně. Ať dobré víno nalévá se dobrým lidem. Ať láska potká lásku a každý zpívá k vůdce. Teď byste mohli zahrát. Výborně! Thank you.
a kolegové, vedle řady pořadů a tohoto setkání z mé příležitosti 70. výročí festivalu připravili také dvě výstavy. Ve čtvrtém patře zámku můžete zhlédnout výstavu k 70. výročí stražnických slavností. Mimo jiné vás tam docela jistě upoutá řada málo známých fotografií. A dále jde o novou krajovou expozici Lidově v Namoravě, když je výstupem z našeho výzkumného projektu. Jedná se o zcela unikátní výstavu, protože na celé Moravě není žádná jiná, která by představovala výstavu z celé moravské země. Obsahuje i spoustu cenných fotivních součástek z řady moravských muzeí. Na instalaci se podíleli s velkou pečlivostí terénní znalkyně lidového podívání. Ta vernisáž by měla začít zhruba za 4 hodiny, takže musíme sebou trošku hodit. A jako připomínku toho jubileára jsme přichystali dvojice s názvem Živá písně Strážnice. A to ve spolupráci s Českým rozhlasem a vydavatelstvím Radio Servis za finanční podpory Ministerstva kultury. Hlásíme se jim k 70. spolupráci s Československým, teď Českým rozhlasem a k edičním počinům, které z ní dosud zdešly. A také prosím, aby sem přišli pánové Michal Škopík a naši rozhlasoví kolegové Jiří Polcek a Zdeněk Profl. Můžete nám celé ještě krátkosti představit, abychom je mohli uvést do života. Vážení přátelé, my jsme přemýšleli o tom, že bychom pustili festival 70. výročí, tak logickou volbou byl zvukový nosič. Ale tady jsme museli zároveň narazit na jeden velký monument. Asi ho všichni nebo většina z vás bude znát, tady tento monumentální třídeskový komplet, který připravil Suprafon už zmíněný Jaromír Nečas, dlouholetý doajen rozhlasové hudební redakce v Brně, který byl nejstarší žijící hudební redaktor Českého rozhlasu. Na celkem 5 LP, když byl ještě další dvě pokračování, které už nejsou tak známá, byla pokryta vlastně historie, hudební historie festivalu do roku 1995. No ale co potom? Vyšlo sice jedno CDčko, které ani nebylo v prodeji, které jsme vytvořili my tady v ústavu, kolega Blahušek, který je tady, ale to už je taky 15 let. Rozhodli jsme se opět navázat na tu správnou, dobrou a živou nečasovskou tradici a s přímým zvolením samotného Jaromíra Nečase jsme tomu CDčku udělili vlastně název taky Živá píseň. Zahrnuje 15 let od roku 2000 do 2014, především z nahrávek Českého rozhlasu. Když jsme spolu s kolegy s Jirkou a Zdeňkem dokončovali dramaturgii, který jsme Zdeňka Tofa v Ostravském rozhlasu, tak to, co mohlo udělat vlastně rutinou, plnou nepříjemností, zhánění informací, technických čísel, se změnilo vlastně takovou radost v kochání se, v hledání, třeba v těch diskuzích téměř hád o tom, čím naplnit CDčko, jakou ten dramaturgii naplnit, zaokrouhlit, být vyvážený proporcionálně, jsme naznačit to, čím vším pro nás všechny festival je živým organismem, velkou paletou, plnou možností. A toto CDčko, vlastně dvou CDčko, na zhruba 130 minutách, představuje vlastně takovou pozvánku. A my chceme pouze vás pozvat, abyste přišli prožít festival. Protože věřkrát teorie šedivá, ale život ten krete. A tady ve Strážnici, jak už říkal pan Pavlištík, den někdy trvá skutečně 48 hodin. Tak řeknu zase i za naše české kamarády, přijďte podejít. Na závěr ještě osobní poděkování mým milým kamarádům, přátelům a kolegům za excelentní spolupráci, osobní nasazení i starosti, které měli s nimi. Děkuji. Vážení přátelé, děkuji vám všem za účast na tomto našem krátkém setkání. Zvu vás do rohového salonku, kde si můžete připít jak k tomuto CDčku, tak k celému festivalu i sobě navzájem. Prosím.